Vítám vás a v tomto videu se společně podíváme na smyslovou pomůcku barevné destičky. Barevné destičky jsou Montessori pomůcka pro rozvoj zrakového rozlišování. Jedná se o 3. úroveň, jak můžete v poličce vidět. 1. a 2. úroveň jsou pouze přiřazování barev a 3. se zaměřuje na barevné odstíny. Dítě má v krabičce 7 odstínů od každé barvy a jeho úkolem je seskládat z barev slunce. V tuto chvíli dítě nemusí ještě umět barvy pojmenovat. Cílem není jazyk, ale smysly, takže zrakové rozlišování a to zda odstíny rozezná. Slunce se běžně nedělá tím stylem, jaký zvolil tento chlapec, ale každá barva by měla být jeden paprsek. Při skládání začínáme tou barvou, kterou má dítě nejraději a skládáme od nejtmavší barvy k nejsvětlejší. Nicméně, tak vypadá pouze úvodní prezentace a poté se kreativitě meze nekladou, takže děti mohou spektrum dále skládat do různých tvarů podle toho, jak se jim líbí. Pokud uvidíme, že dítě poskládalo barevné spektrum jinak a nerozezná posloupnost, tak ho vrátíme k o stupeň lehčí krabičce s přiřazováním barev. Sami vidíte, že tato pomůcka není náročná pouze na zrakové rozeznání barev, ale také na koordinaci. Dítě má za úkol spektrum barev poskládat do nějakého tvaru a nevždy ty odstíny jsou úplně zřejmé, takže mu to dá práci vyzkoumat, který odstín je ten správný. Součástí Montessori metody je vždy ohraničení pracovní plochy dítěte, která je na zemi ohraničena koberečkem a na stole táckem nebo podložkou. Současně toto opatření vymezuje prostor pro hru dítěte a chrání tak jeho území. Také napomáhá k vymezení hranic a respektu. Po práci s pomůckou by dítě mělo být schopné vrátit destičky tak, aby zachovalo seřazením podle odstínu. Nevždy se to dětem povede, z toho důvodu je potřeba, aby opravdu rozeznali zrakové odstíny. V Montessori školce je vždy součástí práce s pomůckou uklízení jak krabičky, tak i koberce. Vedeme tím děti k dokončování své práce. Po nějaké době se klidně můžeme s dětmi k destičkám vrátit a procvičovat s nimi na tom i jazykové pojmenování. A to jak barev, tak i co je tmavší a světlejší. Děkuji za pozornost.